Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v Progressus Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího podcastu Progressus Invest Holding skupiny a jako svého hosta vítám opět Carlose, kdy po minulém podcastu bylo hodně pozitivních ohlasů na řeč a debatu o motivaci. Četl jsem reakce na to, že Carlos mluvil úplně jinak, že všichni ho vlastně začínají vnímat a že byli rádi, že se jí otevřel. Tak děkujeme za to, že z minule byl otevřený, byť se vždycky. A rád bych navázal na ten minulý podcast, byť mezi tím uteklo spousta času a zejména novinek, takže za prvé jsi tady jako ženatý muž, za druhé máš dceru v první třídě, tak jaký jsou ty novinky a jak tě ovlivňují? To jsem pár let přeskočil, dcera šla poprvé do školky, takže je ve školce teprve. To, že jsem ženatý, to říkáš správně, pro mě se nic nemění, ale ty ženský to mají jinak, oni to potřebují mít, to příjmení a všechno. Já neregistruji, že by se náš vztah nějak změnil, je pořád skvělej, jako před svatbou, ale ženský to tak prostě chtějí, no. Jinak ne, že bych byl bulvár, ale na svatbě jsem díky tobě byl jsem hostem, bylo to úžasný a strašně mě tam bavilo, jak si pojmul úplně jinak. Za prvé, jak byla československá, ale zároveň, jak si vlastně pojmul jako zábavně pro ty hosty. Jo? A jak vlastně byla super večeře během toho ty koncerty, to byl tvůj nápad, nebo odkud to zešlo, protože mi to strašně bavilo? To byl můj nápad, protože jsem na pár svatbách byl a já nemám rád nudné svatby a ta nejnudnější část je vždycky ten oběd. Přes ten oběd je takový zdlouhavý. Teď všichni jsme tam měli děti, děti dělají poddel, že jo. Tak jsem to chtěl něčím vyplnit a bavilo to i ty děti. Děti tančily, já jsem se nestihl ani najíst, protože to šlo zleva doprava. Chtěl jsem, aby ten oběd prostě proběhnul zábavně a vzhledem k tomu, že jsem na přípravu měl jenom 3 dny a ten tým těch muzikantů se mě těsně před svatbou změnil, tak si myslím, že to nebylo úplně jednoduché dát to dohromady za 3 dny, celý ten tým těch muzikantů, aby to vycházelo, jak říkáš, česky, slovensky, mezinárodně, Romové a tak dále. A nakonec si to sedlo a byl jsem spokojený. Člověk se přece jenom žení jednou za život, takže to bylo fajn. Jak se komentoval bratranci z Brna, to bylo vtipný, Carlos. Tam měl romskou skupinu a říká, to jsou moji bratranci z Brna, pojďte se seznámit. Co mě bavilo na svatbě, byť teda téma nebude hlavně svatba, ale musím to říct, bylo, jak byl strašně uvolněný a spokojený. Jo. Já na své svatbě vlastně si nepamatuju skoro nic, byl jsem totálně nervózní, utíček nervů. A ty jsi tam chodil, usmíval se ze všema, se zbavil a nám hostům udělal skvělou atmosféru. Jak dokážeš ten stres takhle regulovat, že na tebe vlastně nebyl cítit a naopak ty z nás bral ten stres z toho, že jsme na svatbě? Úplně jednoduše, chlastem. Já jsem si udělal rychlou rozlučku se Svobodou před svatbou, že nás vyzvednul parník, jeli jsme na občanskou plovárnu parníkem, tam jsem se stihnul rychle opít a svatba začala a já už jsem byl takový rozjetej, no ale na té svatbě jsem měl jako vlny, že jsem byl hodně opilej, střízlivej, protože jsem musel dávat zachodu dohromady ten program, opici, hosty a tak dále, tak jsem potřeboval mezi tím aj střízlivět a asi na tu nervozitu ten alkohol za prvé pomohl, za druhé já jsem úplně neměl důvod být nervózní, že jsem říkal, tam byli všichni jako moji kamarádi, všichni známí, opravdu to byla, ať to byla velká svatba, tak to považuji, že tam byli fakt ty nejbližší známí, rodina a přátelé, před těma asi není potřeba být nervózní, mám skvělou ženu, takže asi nebyl úplně důvod být nervózní. Bylo to fakt neskutečný, protože jsem zažil hodně svateb a většinou to je fakt o obrovské nervozitě, pak jak říkáš ty o těch 5 hodinách vlastně nudy, čekání na něco a zároveň ten ženích je nervózní, fakt je to napětý a u vás to bylo úplně jak kdyby to byl vlastně příjemný rodinný oběd. A mně se hrozně líbilo fakt, jak se o všechny staral a jak byl pozitivní. Zajímavý je, jakou to zbudilo se díru do světa, protože půlka kámoši mě volalo, když jsem tam byl, druhá půlka potom. Bylo to vlastně opravdu jako hollywoodská událost, kde jsem si chvíli připadal taky důležitý tím, že jsem tam byl. A zároveň bylo zajímavý, jak ty lidi vlastně vás jako vnímají. Víš, úplně, třeba se mě ptali, jaký byl opilej? Já říkám, strašně milej. A není agresivní. A já říkám, hele, upřímně, jako Carlos v náladě je vlastně nejpřímější na světě, protože byl tak usměvavý, hrozně jako milý. Tak je to zajímavé, kolik kontroverzí vlastně ty budíš. Lidi se mě na to hodně ptají, jestli jsem
jestli jsem vlastně agresivní, když piju. Naopak, já nevím, proč ze mě ta agresivita jako spadá strašně. Já opilej bych se nerval nikdy. Já kolikrát, když jsem byl na dveřích a byla tam dost jako napjatá atmosféra, tak jsem si dal pár drinků, aby to ze mě trošku spadlo. Já jsem opilej asi příjemnější, no. Absolutně, takhle příjemně si vždycky, ale musím říct, že fakt jsem z toho byl strašně překvapený, milé, protože lidi se chovají zvláštně a ty jsi byl tak jako roztomile pozitivní. Jo, i moje žena, normálně vlastně manželky zakazují chlapům, aby pili, a tak kdekoliv jdem a dej si skleničku a chci, abych si dal drink, protože ví, že se dostanu do takové té lepší nálady, ale já bohužel, nebo bohu dík asi, protože sportuju a neustále trénuju, tak pít nemůžu. Kdybych už netrénoval, tak Bůh ví, kam by to vedlo. To doufám nás nečeká, že bych se ptal, co tě čeká teďka v nejbližších dnech a týdnech a měsících, o čem můžeš mluvit jako zápasově, přípravově? Co mě čeká, tak já myslím, že jeden z podcastů, dneska budeš mít i Ondru Novotnýho a Pala Nerudu, tak se jich na to zeptej, protože já jsem doufal, že mě čeká Německo, proto jsem si nechal zoperovat ruku jen tak narychlo, co nejšetrnější to šlo, abych do Německa byl ready. Teď to vypadá, že do Německa pro mě nemají soupeře, nebo že tam nastupovat nebudu, což mě mrzí, protože tam bude německý terminátor, chtěl jsem se ukázat. Jsem rád aktivní, rád hodně zápasím, ale zatím jsme s Ondrou nenašli tu společnou řeč, koho mi dát nebo nedát. Je to taky o tom, že ať mi dá kohokoliv, tak to ta veřejnost hodně zhejtuje, že to je jednoduchý soupeř, ale ten poslední jednoduchý soupeř, kterýho jsem měl, tak nokautoval za 22 vteřin jednoho z nejlepších zápasníků na světě, který mi dlouhý roky velkým vzorem, Šlemenka, jo? Takže lidi, když s ním jdu já, tak je to lehký soupeř, ale on potom dělá velký zápas někde jinde, takže to je těžký. Já bych rád v Německu nastoupil, když ne v Německu, tak v Ostravě, i když je to těsně před Outu Arenou, kde bych měl jít s vítězem Lahore Kinsel, ale to, kde se ukážu nebo neukážu, to je opravdu na Ondrově a na Palovi. Já jsem ready. Záleží, jestli oni jsou ready pro mě. To se zeptám určitě. Poslední zápas mimochodem tvůj byl fenomenální a musím říct, že když jsem se koukal na toho soupeře, tak jsem na chvilku začínal být nervózní a říkat si, že ten soupeř je fakt těžký, ale ten tvůj výstup byl neskutečný, takže to jsem koukal a opravdu mě spadla brada, jak se vlastně úplně smazal a totálně jako zterminátoroval a hlavně zdemoloval a taky bylo vidět, že samozřejmě trošku byl agresivnější v tom zápase, než býváš normálně, ale chápu, že jo, potom trash talku, takže tam jsem vnímal, že byl namotivovaný hodně a že chtěl, aby to bolelo. To nebylo ani tím trash talkem, bylo to spíš bylo to taktickým plánem, gameplan, protože těmhletěm strikerům přesně tu chybu udělal Šlemenko. Čím víc jim dáte prostoru, tím víc oni se orientují v tomhletom ringu. Čím díl je necháte, tím víc oni si vás načtou, jestli zleva nebo zprava ten pohyb. On ten pohyb má skvělej a taktika byla prostě do něj vletět, protože on z té zadní nohy toho tolik neudělá a když, tak z té zadní nohy ten úder není tak tvrdý, což ho mě jednou pěkně trefil, on je prostě rychlej, je přesnej, ale tím, že byl ze zadní nohy, tak mě netrefil tak tvrdě. A potom už já jsem věděl, že na zemi si budu dominovat, je to jenom o tom, co nechává vstávat, ale ta rychlost, to byla součást plánu. To nebyla žádná agrese, co se týče trash talku, ale já jsem věděl, že čím víc prostoru mu nechám, tím víc on bude na koni, tím víc prostoru, nebo tím větší tlak on si bude vyvíjet. Takže jsem ho nepustil k ničemu. Což byla absolutní pravda, ale aspoň jsem možná zavnímal, že to trošku držel díl než normálně. Měl jsi tam trošku přenesený ten trash talk a chtěl jsi mu to ukázat, nebo to spíš tak zapůsobilo? Tak díl normálně. To, že klepal, to jsem sice cítil, ale můj úkol není pouštět někoho, když klepe. Můj úkol je, když to zastaví rozhodčí. Až mě rozhodčí dá jasně najevo, že je konec zápasu. Stalo se už milionkrát, že to někdo odklepal, vy jste ho pustili a on tvrdil, že ne. A jelo se dál a jsou tam zbytečné dohady. Od toho, aby byl ukončený zápas, tam je rozhodčí. Ne já. Takže už to rozhodčí ukončil, tak to, že jsem malinko zapomněl, přece není moje vina. To je absolutní pravda, tak těch zápasů skončilo hodně, to máš pravdu. No. A cítil zadosti učinění sebe, když se tam viděl potom ležet a viděl to jako a fakt se zdemoloval úplně absolutně, nejenom tou technikou, ale samozřejmě i jakoby těma loktama, ten byl úplně rozšvihaný.
je třeba v tu chvilku cítíš a říkáš si v duchu, to máš za ten trash talk, nebo to fakt třeba v té aréně nevnímáš? Ale ani ne, já za dosti učinění jsem cítil až vlastně potom, když jsem za ním šel, podal jsem mu ruku a on říká, jsi fakt dobrý, byl to biznis, co jsme si, pojďme zapomenout na to, co jsme si řekli. A takhle, když to je po zápase, tak to je OK, to bohužel s některýma bývalýma soupeřema to tak nebylo, ať už prohráli, tak jedou furt to svoje dál dokola a teď prohrajou znovu. Takže on to marketingově pojal tak, jak to pojal. Mě tím vlastně udělal jenom službu, protože si zasloužil to, že ho to český publikum vypískalo. Oni už dokážou ohodnotit, co se sluší, co se nesluší a začínáme mít jedny z nejlepších fanoušků na světě. To, co převedli na Náplavce, nebo to, co převedli na Ostravě. V Ostravě jsme byli na té tiskové konferenci, kde tam bylo přes 2000 lidí, to v některých zemích nechodí ani na zápasy, natož tak na navážení před zápasem. Takže český MMA je na dobré cestě, jak co se týče zápasníků, tak fanoušků. Což u tohle momentu musím říct, že je potřeba zmínit, že ta tvoje zásluha je na tom úplně extrémní. A samozřejmě pořád dostáváš, nebo máš hodně fanoušků, zároveň hodně hejtrů, ale je potřeba si fakt uvědomit, že ten, kdo to sem přinesl a ten, kdo se na tom sloužil úplně extrémně, jsi prostě ty. No to je, bohužel se to málo jako říká. Vím, že to samozřejmě ty umíš říct, protože se i dobře umíš pochválit to správně, ale mělo by se to zaznívat jako víc, no, že ta cesta, kterou ty prostě razíš, je extrémně trnitá, hodně na to sklízíš toho hejtu, ale prostě nebej tebe, tak to tady není ani platem, ani pozorností, ani způsobem vůbec toho uvažování. No, takže ti za fanoušky děkuju. Já ti děkuju. To, že to některý ty fanoušci nevnímají, to se dá pochopit, vždycky jsou vlastně nějaký hejteři pozitivní nebo negativní, ale já to spíš nechápu u těch fighterů, u některých těch fighterů, který jdou jako proti mě a různých trenérů, ani nebudu jmenovat, všichni vědějí, o kom mluvím. Oni opravdu nevidějí tu dobu jako přede mnou, že se tady zápasil za 3 koruny, ty kluci neměli ani na rukavice, museli chodit do práce, stáli na dveřích, jak se ten sport mění. Ne samozřejmě jenom díky mně, díky té komunitě lidí. Jo. To je, já vždycky říkám, že MMA je kolektivní sport. Je to o trenérech, o manažerech, o promotérech, o rozhodčích, o médiích, o veškerých. Je to i o těchhletěch podcastech, o těchhletěch. Já si začínám jako uvědomovat ten svůj velký nárůst a vůbec nárůst MMA po tom, co jsem byl poprvé u Šípa. Tím se to prolomilo, že jsem se ukázal trochu jinak i těm jiným lidem, co nebyli vyloženě jako skalní fanoušci MMA, a potom jsem se dostal ke Krauzovi a začalo se to. Tohle jsou velice důležitý momenty, které kluci dřív hodně podceňovali, jenom trénovali a nechtěli dělat tyhle ty mediální rozhovory a tohle. Teď si uvědomujou, že bez toho to nejde. V našem sportu to zatím nejde a je to velká škoda. Furt říkám, že náš sport je na začátku a lidi někteří říkají třeba, Vémola má peněz dost a tak dále. Ten sport nemá peněz dost. V Čechách opravdu reálně by se dalo spočítat na jedné ruce, kolik kluků se tím uživí, aniž by museli chodit do práce, aniž by mohli trénovat. To jsem já, to je možná Jirka Procházka a pár dalších. Není jich hodně. A musí o těch klucích být vidět, aby se tím uživili. Je stovky, možná tisíce fotbalistů, kteří se fotbalem živějí, nikdo je nezná, potkáš ho na ulici, vůbec bys nevěděl a bere 100 tisícový výplaty, protože hraje fotbal. Ten sport je prostě ještě mnohem, mnohem napřed a ten náš sport je v tom hrozně, hrozně pozadu. Máš úplnou pravdu, já jsem mimochodem o tom mluvil s jedním manažerem spousty hokejistů v NHL od nás a dával jsem mu do hlavy myšlenku, jestli náhodou by nechtěl být manažer kluků se mluví. A první odpověď byla, hele, ukaž mi pravděpodobnost, že ten můj kluk jako uspěje. Jo? A vlastně mi řekl to, co ty řekl, hele, v hokeji a ve fotbale to jsou stovky a stovky lidí, ale v tom MMA já se zaměřím na jednoho a ten ve finále skoro neuspěje a zároveň ukaž mi jeho plat a ještě na to má být nějaký moje fíčko, ten sport vlastně nemá ekonomiku. Jo? Takže opravdu si to uvědomují ti manažeři, což je škoda, protože vlastně nepřichází, nevodí tolik těch sponzorů a nedávají tomu tu službu. No. Mně se minule mimochodem líbilo, jsme se bavili spolu jednou o tom, jak je těžký těm fanouškům vlastně víc říct, když seš na vážení v té brutální dietě a jak vlastně v šatni říkal klukům, ať se vrátí a jdou před ty fanoušky. To na to by prostě oceňuju, že přesto, že si nedokážem uvědomit, jak těžký musí být po tom těžkým schazování jít se vůbec navážit, tak i přesto dáváš fotky, podpisy, dáváš rozhovory.
Kde bereš v tu chvilku fakt tu sílu na to? Je to z těch lidí? Je to z těch lidí, ale hlavně z toho uvědomění, že vlastně já na té váze jsem, nebo na tom veřejném vážení, díky nim. Já jsem tam, kde jsem, díky nim. Kdyby je to nezajímalo, kdyby nefandili, tak by žádný takovýhle gala večery nebyly. Já bych nedělal to, co dělám. To je to uvědomění, že to dělám díky fanouškům. A vždycky si beru velký příklady z těch šampionů lidu, jako byl Mohamed Ali a tak dále. Karel Gott, ten to dělal přes 50 let. Nikdy jsem nezaregistroval, že by se s někým nevyfotil, že by se nikomu nepodepsal. Už potom byl starší, nemocný, stejně se podepisoval. Nikdy neodmítnul jediného fanouška a v tom byla ta jeho síla. A ty fanoušci, když přijdou na to vážení, kde se v podstatě ani nic neděje, a je jich tam přes 2000 a oni fandějí a přijdou tě podpořit proti tomu Srbovi a řvali tam, to je Čech, ten je náš a Česko a tohle, tak jak můžeš potom se s nima nevyfotit nebo neudělat si ten čas? Oni jedou třeba z Brna, jedou do Prahy fandit a ty potom si neuděláš čas na tu fotku, to potom třeba znovu nepřijedou, že jo? To je vlastně, ty jsi tam díky ním a měl bys tam být pro ně a myslím si, že by si každý měl uvědomit a hodně si toho vážit, že to, co děláme, je vlastně díky těm fanouškům. A že nebejt jich, a kdyby nechodili na ty židle a na ty stadiony, a když se jim nebudeme věnovat na tom vážení, no tak oni potom třeba nepřijdou ani na ten stadion. Já to beru jako takovou milou povinnost. V tom je to fakt úžasný a doporučil bych každému hejterovi, který o tobě někdy píše, aby vlastně tě jednou jako potkala, ne v tom, že bys na něho byl zlej, ale naopak, aby s tebou promluvil a aby věděl, že se všema komunikuješ, se všema mluvíš. Já bych rád měl tu komunikaci, tu kontroverzi, protože já nevím, jestli to je tím, že člověk buď se bojí za svůj názor, nebo nevím, mě, nebo za svůj vyjadřování, já to nechápu, ale přečtu si toho strašně moc na Facebooku. Nebo na Instagramu, ale nikdy jsem neměl někoho, kdo by přišel a jako konfrontoval mě s tím svým názorem, co tam napsal. Řekl, hele, nelíbí se mi tohle, protože já si myslím, že bych mu to velice dobře vyargumentoval, že to, co dělám, má nějaký svůj důvod, proč to dělám, proč, jo, ale nikdy jsem se s někým takovým nesetkal, kdo by mě, a těch seminářů dělám hodně, podcastů dělám hodně, že by mě někdo konfrontoval s něčím, co by mě bylo nepříjemný, nebo co bych si nedokázal vysvětlit nebo obhájit, a může to být cokoliv, lidem se na mě nelíbí cokoliv, že mám rád velký a světský věci a že jsem měl hodně lidí na svatbě a opět si na svatbě, ale jako proč ne? Já si myslím, že člověk, když hodně dře, tak potom by měl dělat to, co má rád. A v dnešní době je naprosto normální, že frajer jde po Václaváku v šatech a v lodičkách. A to je OK. Ale mít opici na svatbě, to není OK. Jo? To je prostě, ať si každý dělá, co chce, co ho baví. Takže když některé věci jsou v dnešní době normální, proč by nebylo normální, že já mám rád ty starý, světský, lesklý věci, no. A je třeba zvláštní, jak já vlastně spoustakrát dostávám na tebe nějakou otázku, lidi, kteří tě neznají, a je vlastně zvláštní, nebo skorikrát i směšný, jaký mají argument. Jo. Vémola je takový, protože je agresivní, protože lupák, říkám, hele, agresivní jsem ho nikdy neviděl, když pije, tak je jako příjemný. A to, jako, z čeho to soudíš? Myslím, že to takhle je. A vlastně to jenom jako blbý pocity, ale oni jako nechtějí vyvrátit ten argument. Jo. Oni chtějí, abys takovej byl. To znamená, nikdy ti ho neřeknou, protože by si jim zkazilo to, že jsi špatný. Jo. A je to podle mě jako frustrace z něčeho promítaná do tebe. Jo. Nebo jsme se spolu bavili o tom, že jsem byl v O2 aréně vlastně na zápase tebe a Tilly Vega. A ať je to jakkoliv, každý fandí někomu, že jo, jeden má modrýho, druhý růžovýho, tak vlastně bylo strašný, jak konkrétně v Skyboxu jsem byl já, jak vlastně byla ta obrovská jako negativita vůči tobě. Jo. A ne jako sportovci nebo pro výkon sportovní, ale vlastně jako osobníma invektivama, a když jsem se snažil o tom komunikovat, tak to bylo úplně beznázorový, že jo? Mluvili jsme spolu o tom, jo, jak mi to vlastně přišlo hrozně líto, už před tím zápasem prostě bučení, pískání zrovna od lidí, kteří se kasají, že jsou vzor jako ve sportech pro děti, konec konců box, že jo, je sport, který má být jako o gentlemanství, tak mě to úplně fascinovalo a je to prostě úplně hluboká jako závis a absolutně věc, která nemá rácio. No. A to je zase na povaze lidí. Já celoživotně říkám, já nesoudím knihu podle obalu. Já samozřejmě mám nějakou skořápku, nějaký obal, ale na každou akci je nějaká reakce a pokud někdo měl jako pocit, že jsem se k němu choval špatně nebo agresivně, tak to bylo jenom zrcadlo jeho, protože já se k člověku chovám tak, jak on se chová ke mně. A to je
To je moje životní filozofie, tím jsem vlastně, to jsem se naučil na dveřích, podle toho, jak ty se chováš ke mně, tak já se chovám k tobě zpátky a to je naprosto jednoduchý moje životní pravidlo. Pokud ty na mě řveš, já se na ten budu smát. Pokud ty se na mě směješ, tak já nemám jediný důvod na tebe řvát. Takhle to v životě by mělo fungovat všude. Já se nepřetvařu. Jak se ke mně kdo postaví, tak já se postavím k němu. Jednoduchý. Ale je to o tom, ale je třeba zajímavý, že vlastně většina lidí tě chce řešit, ptalo se mě, co má tu svatbu, a zároveň tě jako a priori nemá ráda, ale ptá se na tebe. Tak já vždycky říkám, hele, proč se na něho ptáte, když ho teda nemáte rádi, a proč se ptáte mě, jaký je, když říkáte, že je vůl. Je to vlastně strašně srandovní. Některé věci, když nechci řešit, tak jdou mimo mě. Já nevím, kolik tu svatbu vidělo lidí, ale živě se na ní dívalo přes 500 000 lidí. Živě. To kolikrát se nedívá ani na projev prezidenta. Já nevím, co je na tom tolik zajímalo. Já jsem za to samozřejmě rád. Mrzí mě, že jsem mi nemohl pozvat všechny, že bychom se tam nevešli, jak ty fanoušky, tak ty hejtery, ale jsem rád, že to sledovali a doufám, že se bavili. Já jsem se taky bavil a rozhodně to nebylo zase nějaký show, který jsem se snažil udělat. Dělal jsem tam jenom věci, které mám rád. Mám rád vodu, jel jsem na lodi, mám rád zvířata, moje žena dostala svatební dar, mám rád dobrou hudbu, mám rád romskou hudbu, mám rád veselo, takže mám rád operní zpěv, takže ten tam byl taky. Byla tam slovenská hudba, kterou se má ráda moje žena. Z toho jsem byl teda opravdu nejvíc překvapený, protože já osobně nemám rád hip-hop, rap a tuhletu hudební scénu. Vím, že moje žena ji má ráda, jsem strašně vděčný za to Rytmusovi, že jsem se s ním domluvil, že tam zaspíval mojí ženě, ale úplně jsem se divil, jak najednou jsem zjistil, že já to asi možná mám rád. On strhnul všechny, mladý, starý, včetně mě, včetně někoho, kdo tu hudbu nemá rád, a on byl tak impulzivní, takový elán, že mě to fakt jako hrozně bavilo, a z toho jsem za celý večer byl nejvíc překvapený, jak moc mě bavilo to jeho vystoupení. Ale já jsem tě dokonce viděl i zpívat u toho a musím teda říct, že jako zpíváš dobře, takže ale nečekal jsem to, ale rozhodně jsem koukal a vystoupení Rytmu se bylo úžasný a jak říkáš ty, jo, opravdu strhl jako celou tu svatbu, úplně kompletně od prcků po důchodce, tak všichni se vlnili, zpívali ty sprostí v úzovkách písničky v čele se mnou a všechny nás to bavilo. Jaký je mít na svatbě paparazzi? Jaký to je pocit, když ti tam z lodiček jako fotí prostě Blesk nebo další televize, nebo ať nemenuju tak média, je to zvláštní? Hele, jaký je pocit tam mít paparazzi, tak asi když je o to zájem, tak proč ne? Já jsem to nikomu nezakazoval. Já mám celkem hroší kůži, co se týče médií. Já vím, jaký jsem, já vím, co chci. Co se týče médií, já jsem schopný to úplně neřešit a jde to mimo mě. Ať se o mě píše, co chce, skandály, neskandály. Ty lidi, který mám kolem sebe, ty mě zná a já to neřeším. Kdo to řeší, tak je moje žena. A proto i kvůli svojí ženě jsem na té svatbě, že jsem věděl, že bulvár o tom bude psát tohle, tak já jsem tu svatbu uzavřel veškerýmu bulváru kvůli svojí ženě a nechal jsem to exkluzivně jenom Blesku. Úplně zadarmo, nechtěl jsem žádný honorář, sledovanost přes 500 000 lidí, myslím si, že měli, že to měli skvělý, a já nikdy jsem nebyl, že bych po někom chtěl, aby psali takzvaně na objednávku. Napište, co vám řeknu. Ale čekal jsem, že když se teda s někým domluvím, dám mu tu, všechny média tam chtěli být. Jo, tak já zas, abych úplně se nevykašlal na všechny, tak jsem jim tam dal půlhodinový okénko, říkal jsem svoji ženě, hele, bude tam půl hodinka, kdy se jim budem věnovat, aby jsme neodbyli všechny, budeš vědět, nebudou nikoho fotit, přijít, budeš vědět, kdy to je. Tak ona byla spokojená, nebyla nervózní, ale potom, co jsem Blesku tohleto všechno dal, a když ona mě potom brečí nad titulkama, že vypadá jak ruská carevna a tohle, tak to jsem jako opravdu nečekal. Když si s někým, já funguji na podání ruky, ale když si s někým jako podáte ruku, že jste parťáci, a oni po vás potom o tom píšou špatně, a že to byla svatba jenom na oko, a Krampol to odal na oko a tak dále, že nevěsta vypadá jak ruská carevna, tak říkám jako s prominutím, to jsem si vás tam nemusel zvat. Já jsem vás pustil až do koupelny. Měli jsme vás večer před, ráno. Umožnil jsem vám přístup
kam chcete. Ne kvůli sobě, ale kvůli tomu, aby moje žena měla druhý den radost z toho titulku. A když se otevřela noviny, tak brečela. Takže vlastně jste zkazili úplně všechno, proč jsem to dělal. A to mě mrzí víc, než to, že nějaký paparazzi si napíše něco, koho neznám, nebo si vyfotí něco z lodičky. To mě jako zamrzelo, že v dnešní době si člověk ani nemůže s nikým na nic podat ruku. No, už to asi nikdy neudělám. Budeš to jako podraz. No, je pravda, že taková událost se tak nemá komentovat. Každopádně slušilo jí to, byla úžasná, hlavně v těch očích měla absolutní štěstí, takže se ti povedlo to, co jsi chtěla, to je udělat jí šťastnou. No, to je všechno krásné. Že žena šťastná, všichni jsme šťastní, znáš to. Znám to dobře. Prosím tě, my jsme spolu s tím rozhovorem trošku nakousli téma Terky Bledé a Matěje Peňáze a bavili jsme se vlastně o tom a já jsem ti říkal, že jsem nesouhlasil s názorem Ondry i vlastně tvým, že to je strašně brzo a byl jsem takovej v tom i agresivní, že jsem si vlastně skoro myslel, že jim to jako vlastně závidí Ondra a nechce jakoby to UFC pustit. Nakonec jsem mu psal SMS, že se mu omlouvám a že měl pravdu. Jak vnímáš teďka ty jejich zápasy a co vlastně je to poučení? Být asi v klidu a připravený a rozumnější, že? Jak jsem to pochopil? To poučení je já to úplně nechci říkat, abych se oproti sebe nepoštval, ale já se možná shodnu s Ondrou Novotným na jedné věci, že André Reinders je úplně skvělý trenér, za mě ten nejlepší trenér v České republice, ale možná je malinko horší manažer. Jo? Já osobně jsem mu do toho nekecal, neřekl jsem ani půl slova. Já osobně bych do toho kontendru nepustil ani jednoho, protože Peňaz je v MMA relativně novej. Bylo to vidět na jednom zápase v Brně, kdy ten Ital se na něj běšel, že ten wrestling tam úplně nemá. Taky z toho důvodu, že o Peňazovi, a dopadnu, tu prohru vůbec teďka nekomentuju, o něm ještě hodně uslyšíme. Lidi ho mají rádi, je skvělej, on se vypracuje, o něm hodně uslyšíme. Kdybych ho manažeroval já, tak ho nechám udělat ještě 4-5 zápasů, hlavně i větších, on ještě nezápasil s velkým jménem, jako třeba Pirát, Kincel, nebo prostě s velkým, ještě neudělal velký zápas, hlavní zápas večera v O2 aréně, takže na to UFC bylo docela brzo. Uslyšíme o něm hodně, on je skvělej a myslím si, že ten contender vůbec nepotřeboval, že udělal 4-5 výher, tak UFC by ho prosilo. Samo by přišlo s tou smlouvou. Tereza Bledá, ta na to samozřejmě má. O tom, ale když jsem byl na tréninku a tvrdila mě, že má urvaný oba dva vazy a že se to nechá zoperovat, až potom, co dostane smlouvu, tak si říkám, proč? Ty seš mladá holka. Kdybych to byl někdo jako já, komu je 37 let, hop nebo trop, ta tady mohla udělat dalších ještě 5 zápasů a tu smlouvu dostat takhle. Zase UFC by přišlo s prosíkem, pojď k nám a dostali by tu smlouvu napřímo. Nevím, možná jsem moc chytrý, pobojuje každý generál, ale já už před těmi zápasem, když tam šli Peňaz po 5, po 6 vítězství, jako proč ty, vím, že UFC je UFC, ale ty peníze tam na ten start úplně nejsou skvělý, to by asi udělal i v Čechách, kdyby tady dělal titulový zápasy, vítězný zápasy a podle mě jim oběma chybělo ještě 5 zápasů. A hlavně takových těch velkých, kdy se opravdu otestujou, kdy seš minimálně co-main event nebo main event nebo držitelem pásu organizace, to se ti potom jde do UFC úplně jinak, než jako contender, který tam jde o něco bojovat. Ale to, že na to mají oba kvality, to nespochybnuju. Peňaz má ty kvality, v Čechách o něm hodně uslyšíme, porazí ještě hodně soupeřů, o Bledé ani nemluvím, ta vyhrála, ale bohužel ten zápas neproběhl asi tak, jak UFC má skoro 800 zápasníků, oni nepotřebují každýho, takže tam opravdu člověk musí zaujmout, ale říkám, po 5 dalších výhrách tady v OKTAGONu, který ona lehce udělá, by měla vydělat nějaký peníze, nějaký jméno a šla by tam jednodušeji. No. Na druhou stranu máš vlastně pravdu, že pro toho Matěje ten velký zápas bude i zkouška toho tlaku a toho všeho, že jo? Protože jak se o tom bavíme, tak MMA je hodně o hlavě, nebo skoro o hlavě primárně a ten zápas asi musí vyzkoušet. No a Pirát, ty to určitě víš sám, že asi tu hlavu jakoby, nebo dokáže se tam dostat a dokáže tlačit a to pro Matěje by asi třeba byla velká škola. Jako toho, Matěj by Piráta s přehledem porazil, ale je to o tom vybudování toho velkého fajtu a toho jsem řekl jenom jako příklad, jenom, že prostě ten Matěj ještě neměl v Čechách zápas, o kterém by se tady mluvilo, který by byl hype, hlavní zápas, nebyl. Zápas večera. Porazil prostě nějaký lidi a to na UFC úplně nestačí, no, takže
Říkám, podle mě tam určitě bude, je to otázka času, ale oběma dejme jim 5 zápasů. Jsem přesvědčený, že v Čechách tady nemají konkurenci ani jeden, ani Peňaz, ani Bledá. Udělají 5 vítězství a dostanou se tam potom. No. Ale bylo zbytečně brzo a hlavně, já nechápu proč. Oba jsou mladí, oba je to všechny čeká. Kdyby jim táhlo na 40 jako mě, tak o tom nepřemýšlím, ale oba mají všechno před sebou. No já si myslím, že to možná může být, jak jsem ti říkal, tím, že když se vlastně podívají fanoušci na dráhu jakoby Jirky, tak vlastně ona působí strašně jako rychle, že jo. 2 zápasy v UFC, titul, bum, mám titul, je to, ale vlastně, jak říkal si sám, že jo, Jirka má opravdu dlouhou zápasnickou kariéru a zápasil všude a se všema, no. Od roku 2007 nebo 2008 nebo od kdy. Prošel si několika organizacema. V každé drží titul. V každé dělal ty velký zápasy. A pak přišel do velkých zápasů. To je něco, s čím si žádný kluci ani holky u nás neprošli. A ta jeho cesta rozhodně nebyla rychlá. Ta cesta byla velice, velice, velice dlouhá. Taky tam byly pády, když vlastně v Rizinu byl ve finále Pyramidy, kde dostal knockout od fráda, který ho potom zamakal a porazil ho rozdílem třídy, potom sebral ten pás, takže ta jeho cesta byla neuvěřitelně dlouhá a skvělý management, vždycky dobře načasovaná. Vždycky bral dobrý zápasy. Vždycky si na ty zápasy počkal. Nešel s Teixeirou, mohl mít 2 nebo 3 zápasy mezi tím. Vždycky si počkal a ten jeho management to dělá skvěle. A tady si myslím, že u obou si mohli počkat. Jak u Terezy, tak u Peněze si mohli malinko počkat. Ale chápu, že ta vidina prostě dostat se do UFC, to je prostě každý to chce, no. Tak konec konců ani Machova cesta v UFC není teďka úplně nějaká jako extra viditelná, že jo? U nás ho bylo všude plno, všude vlastně byl, anebo jak to vnímám já, v tom UFC teďka to trochu zapadlo a čeká se na jeho zápas a taky to vlastně podle mě není to očekávání, co měl on, že půjde takhle rychle nahoru, nebo tak to možná vnímám já. No, tak asi tam je víc aspektů, který ho malinko zbrzdili, ať už to byly teďka problémy s vízem, ať už to bylo zranění, ale to se na dráze sportovce děje. On mezi tím rozjel spoustu jiných dalších věcí, to já úplně jako nechápu, jak tohle to dokáže dávat dohromady, rozjet takhle v obrovskou MMA ligu a do toho trénovat a tohle to zase jako klobouk dolů, kolik věcí on zvládne najednou a to by nedokázal kde jaký fighter. A to je možná, to zase nechci být chytrej, ale já osobně jako zápasník bych to viděl trošku jako možná, co ho v té kariéře brzdí, protože když se podíváš na Jirku Procházku, ten jenom trénuje. Toho nevidíš dělat nic jiného. Ten je v lese a ten trénuje a ten mlátí do stromu, ten trénuje. Když se podíváš na Muradova, tak ten tamhle se vítá s prezidentem, tamhle dělá ligu, tamhle jede do Ameriky, tamhle dělá tohle. Člověk říká, kde ty bereš čas na trénink? A nebo jako zrelaxovat. Má toho tolik, že jako klobouk dolů. Není jiný zápasník, který by měl takovýhle tah na branku, měl toho rozjetý tolik, měl takovou sledovanost. Takže to, co zvládá on přitom, já si myslím, že to jestli v UFC jako teďka momentálně má titul nebo nemá titul, to je to poslední, co ho zajímá. Rozjel neuvěřitelný projekt v obrovskou věc doma, tady v Čechách dokázal, i když není Čech, něco, co tady nedokázal ani Leoš Mareš, vlastně s jeho sledováním na Instagramu, rozjel tolik spoluprací a ten kluk to umí, no. To máš plnou pravdu. Když jsem zmínil Jirku, zeptám se tě, zápas Jirka s Glowerem, já jsem na to koukal, přišlo ti to, ta submise, že byla jakoby jednoduchá, nebo já jsem vůbec nepochopil, co se tam vlastně stalo. Koukal jsem na to a jsem to s Jirkou probíral, myslíš, že mu zlomil Jirka žebra jakoby těma údarama jakoby u klece, že to potom neobránil. Já nevím, to by se musel ptát Glavra, já si myslím, že Jirka udělal to, co udělal už v několika zápasech, tomu Ferrarovi sebral ducha. Jirka prohrával ten zápas, ale ať dostával lokty, že byly slyšet až tady v Čechách, ale po každém kole se postavil a stál před tím Glavrem a já tady pořád stojím. Já pořád chci vyhrát. A když takhle ti pořád někdo stává a ať uděláš, co uděláš, ten Glavr ho škrtil a on má vlastně takovýho ducha, že ten Glavr už prostě už neměl sílu pokračovat dál, protože ten vzal vlastně to škrcení bez háčků. Glavr nikdy nikdo neukončil. To je prostě, když za mě, já jsem už v něm viděl tu bezmoc, tu bezmoc, že s tím Jirkou udělá cokoliv, tak ten Jirka furt chce jít a má tu touhu po vítězství a v tom je on strašně silný, v tom on má strašně silného toho ducha. No.
Což mimochodem máš i ty, protože u tebe je ten extrémní morál v zápasech a že vlastně jedno, jestli tam budeš kolo nebo pět a stejně tam prostě budeš a stejně budeš extrémně tlačit a stejně budeš pořád chtít vyhrát. To je úžasný, jak jsem koukal ty zápasy. To jsou věci, které se podle mě nedá naučit. To sobě musíš mít tu neuvěřitelnou touhu po vítězství, tu disciplínu, tohle. Já vím, že Jirka říká, že to trénuje a tohle, ale to musí být v něm. Takovýhle srdce, to má málo kdo. To sleduju u pár zápasníků v Čechách, kdo má opravdu srdce, tak je Petr Monster Kníže, to je pomalu handicapovaný člověk a zápasí dál, pomalu 50 let a jede, ten má srdce obrovský. U Kozmy sleduju obrovský srdce. Ten každý zápas, ať to probíhá jakkoliv, tak chce vyhrát. Kozma má neuvěřitelné srdce, no a Jirka Denisa Procházka, no. I ten Pirát blbej, o kterým jsme se bavili, ten má taky srdce. Bylo vidět, že když prohrával s tím Kinclem pořád, tam byla, kde Kincl už ztratil ducha a už to fakt jenom přežíval, on pořád chtěl vyhrát, jo. I když prostě ten Pirát nemá takovou techniku, takový zkušenosti, tak má srdce, má neuvěřitelný srdce bojovníka. I zápas Kozmou, mimochodem si pamatuju, že Pirát udělal krásný tenkrát. Říkám, má to srdce, no. Teďka mě ještě zajímá, vnímám to správně, že míříš na to, abys byl do budoucna trojnásobný šampion u nás? Je to cíl nebo motivace tvoje? Hele, cíl nebo motivace to asi není. To bylo něco takového, co jsem řekl těm fanouškům, protože tady furt každý říká, že si vybírám soupeře. Mně se podařilo vyhrát titul polotěžké váhy. Já si teďka v prosinci půjdu pro titul střední váhy, který je můj. Mě je úplně jedno s kým, ale já si pro něj dojdu. Já jsem o něj přišel jenom tím, že jsem udělal jednu chybu, i myslíte, že se někdy utne a že jsem nenavážel, tak jsem ztratil titul, teď si pro něj přijdu zpátky. A já jsem říkal Ondrovi, tady nejde o to, že já se pasuju, že mám na těžkou váhu, já vím, že na ní nemám. Ale já chci ukázat těm lidem, já si ty soupeře nevybírám. Já jsem warrior, já nastoupím kdykoliv, kdekoliv, s kýmkoliv. On říkal, v těžké váze, to se zbláznil. Říkám, co už může být víc, co už může být těžšího, jaké může být. Vy tady máte Němce, který už mu ho několik zápasníků odmítlo. Kimbal, i mě Ondra Novotný říká, já už nevím, jestli ten Kimbal nedělá jako výmluvy, že s ním nechce jít. Jestli to bylo něco jako s tím Xavierem. Říkám, nikdo s ním nechce jít, dej mi ho. Nakonec Xavier nechtěl jít se mnou. A jestli tam máš nějakou těžkou váhu, pro kterou těžko hledáš soupeře, tak mi ji dej. A já jsem teďka seděl na schůzce s Ondrou Novotným, říká, víš, že jsi blázen, víš, že to je zápasní, víš, že nás to padne. Říká, mě je to úplně jedno. Tak on říká, ale víš co, tak já Buchinger o tom mluvil. Nikdy se mu to nepovedlo, nikdy se k tomu ani nedostal. Já, když mu někdo o něčem mluví, tak já jdu a já to udělám. Ondra mě říkal, udělej ten zápas v O2 Areně, pokud budeš mít dva tituly, tak ti ten titulový zápas v únoru v Německu dám těžké váhy. Takže přede mnou je jediná překážka a to dostat nezranit se v prosinci, sebrat ten titul ve střední váze, až budu mít dva, tak budu první Čech historicky, nebo jeden z prvních lidí vůbec na světě, který se pokusí o vlastně tři tituly ve třech váhových kategoriích. Tak ta překážka bude podle mě pozitivní, protože Lohorého sporazil, že Patrika taky a Patrik tě i láká, takže... Porazil jsem je oba, zápasy s nima nepotřebuji, jediný, co potřebuji, ten pás, abych se dostal k něčemu, kdo Já jsem vyhrál titul v těžké váze, potom polotěžké ve střední, ale v jiných organizacích, ale nikdy jsem jako se nepokusil ani v jedné organizaci jít pro tři a to tady ještě nikdo neskusil a já to zkusím. Do 77 hubnout nebudu, tam ať si to Kozma nechá, to já se rád najím, ale všechno postupně, teď mě čeká titul ve střední váze a pak uvidíme jak dál. Tak hlavně zase bereš těžký výzvy, že jo? Protože kdyby zhubnul na 7-7, tak by ti všichni řekli, že to bylo strašně snadný, že jsi obrovský a zhubl, že jo? A dokázal bys to, jak tě znám, ale tohle je mnohem jako těžší. No, ale zhubnul 30 kilo skoro, to úplně nevím, jak bych si s tím poradil. No, ale říkám, to byl jenom můj takový jako zoufalý výkřik na to, že ty lidi říkají, že si vybírám soupeře. Já jdu s tím, koho Octagon tam momentálně má, co mám dělat. Bohužel už jako nemá skoro nikoho, no, kdo by chtěl nebo fungoval. Teď ti vozí spoustu lidí a stejně porážíš. Teď úplně totálně, jako teď máš extrémně, ne teď, ale všechny zápasy jsou totálně dominantní. Já od té doby, co jsem odešel z UFC, jak jsem prohrál dva zápasy.
Takže už to je skoro 10 let, co jsem na vítězné vlně a hodlám v ní pokračovat až do důchodu. No, tak já si myslím, že s Joakim Hermanssonem ten zápas sice jako byl verdiktem prohraný, ale za mě byl vyhraný, protože to se tam ukázal s tou rukou, jak se nechal zlomit ruku, to je podle mě takový vítězství jako pro tebe vnitřně a pro všechny ty fanoušky, že to není možný. To sice jo, ale jsou to vlastně dva naprosto rozdílný zápasy, což já často říkám, který... Mě každý říká, proč chceš tak odvetu s tím Attilou Wegem? Protože věřím, že jsem neprohrál s lepším frajerem. Já věřím, že bych Attilu Wega porazil 9x z 10. Tohle bylo jednou, kdy se mě to prostě nepovedlo. Neměl jsem svůj den, to se stane, o tom může mluvit teďka Usman, taky šampion UFC. To se v našem sportě prostě stává. Proto já vždycky strany říkám, že proto to byl zápas století, taková náhoda se stane jednou za 100 let. A opravdu tu odvetu chci, protože věřím tomu, že jsem lepší zápasník a ten jeden večer prostě, ten byl jeho večer. Když se mě zeptáte na odvetu s Hermanssonem, chtěl bys tolik odvetu s Hermanssonem? Ale asi ne. On je fakt světová špička, je možná světová trojka a já bych do toho zápasu šel s tím, že já fakt nevím, jak toho Frada porazit. Postoj je úplně skvělej. Na zemi mu prostě taky nestačím. Vím, čím bych chtěl porazit Attilu Wegu, úplně si nejsem jistý, čím bych porážel Hermanssona a ta prohra byla zasloužená, proto mě tolik jako netíží. Klidně spím s touhletou prohrou. Prohrál jsem s lepším frajerem. S Attilou Wegem to tak nebylo, proto po té odvětě tak šlapu a já si myslím, že on sám si toho je trošku vědomý, protože i přesto, že by to bylo za veliký peníze, za mnohem větší peníze, než zápasníci dostávají normálně, tak se k tomu úplně nemá, protože těží z toho, že porazil Vémolu a vydělává jinak tím vlastně, že porazil Vémolu, no. Což mu taky asi nemám za zlý. Ale kličkovat nemůže celý život, jo, takže nějakou dobu to asi ještě půjde, ale jako se blížíš nějaký, hodně, no. Nějaký pátek už to asi je, no. Jinak možná ještě taková jedna otázka na závěr. Přijdeš mi neskutečně vyklidněný a spokojený. Teďka fakt tě vnímám, jestli bude taková ultra jako spokojená nálada. Je něco jinak, nebo tak nějak? Je něco jinak. Od ledna jsem byl půl roku v dietě. Půl roku jsem byl jako v přísné dietě, jeden zápas za druhým po operaci. Jel jsem dietu až do konce července. A teď jsem měl poprvé v životě měsíc volna. Když jsem se nechal zoperovat a fakt jsem nic nedělal. Jedl jsem, užíval jsem si zvířata, lvíčata, děti, dovolená, jídlo, hodně jídla. Takže jsem spokojený, jsem najezený, jsem asi 22 kilo z váhy, ale s tím si nějak poradím. Kolik vážíš? No, tak asi 106 a vzhledem tomu, že půjdu 84, tak to není nic příjemného. To znamená, že i ten odpočinek byl potřeba. Jo? Fakt to říkám, úplně si takový pro sebe čiší ten asi, klid. Asi jo, já jsem ze začátku byl hrozně nervózní, nevěděl jsem, co se sebou, já jsem rád jako v tom tempu a najednou jsem se zbudil a co já teď budu dělat? Já nejdu na trénink, co já teď budu dělat? S dětma už jsem si hrál, víčata jsem nakrmil, co teď budu dělat? Já jsem volal mámě a známým, říkám, já nevím, jako chvilku mě trvalo, než jsem si začal užívat takový ty normální radosti, že jsem vzal ženu a šli jsme na Václavách s dětma a dal jsem si pizzu a dal jsem si trdelník a takový věci, které jako normálně nejsem vždycky, jako já podívám zomášnu slzu a nepřišlo mě úplně normální, že tyhle ty věci dělám, že jsem vzal paní do kina a dal jsem si popcorn. Já neměl popcorn v kině 10 let jo, a najednou jsem seděl v kině a měl jsem takový, lidi si říkali, že jsem blázen, takový jako normální věci, ze kterých já jsem byl schopný, podívej, já mám popcorn a vedle mě frad, no a co jako. Říkám, já ho neměl 10 let, ty vole. Jo, takže úplně normální věci mě dělali strašnou radost. Proto jsem možná tak jako, že ještě ty normální věci jakž tak dělám, no. Mě připomínáš scénu z univerzálního vojáka, kde ten Van Damme jedl v té snídaně, tu snídaněvku. Jaká byla Dubaj? Hele, Dubaj, no, horká. Mě říkal kamarád, víš, že tam je takový vedro. Asi jsem dělal srandu, že tam ani nelítají mouchy. A mě to nějak utkvělo v hlavě, já jsem chodil po té Dubaji a jsem hledal mouchu, ale tam fakt ty mouchy nebyly. A paní mě říká, jako, co děláš? Říkám, no já hledám tu mouchu. On si se mě nerozdělal, prdela, tady fakt ty mouchy nejsou. Tam bylo 52 ve stínu, nebyly tam ani lidi, ani mouchy, nebylo tam nic, ale žena se opalovala, žena byla spokojená a když je žena spokojená, tak jsme všichni spokojení, takže ale byl to takovej jako rychlej odpočinek, 4 nebo 5 dní jsme tam jenom byli. To je mimochodem heslo z dnešního podcastu, když je žena spokojená, jsme všichni spokojení. Přesně tak. Děkuji ti, Karlosi, za příjemný rozhovor a že jsi nás pustil se blíž k sobě, jak jsi takový otevřený. Děkujeme moc. Já děkuju za pozvání. Děkujeme.
Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firm a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.